já jak to byl schovávat, no. Tam mám ty kotlina. No kurva. Alberto. Co? Alberto, vykopli za otečku. Hovno! Co udělal? On je jak prostě vole 90 na červenou. Vole. Cože? To je kokot. To je kokot! 90 na červenou! To je plný debil, vole. Ty vůbec netuší, že by právě on 90? No to děláš kozy, ne? Co? Všichni to tam je. Foťák. Ty děláš fakt kozy, ne? Ty vole 90 na červenou. Dnes vole prej natáč, teda, vole město, prej říkal, pojede já. Odešel jsem od tamtud. Hajzle. A nejsi Lukáš, teda Albert. Chápeš? Ale dobrý, chtěli jsme to natočit, ty jsi to nezmáčko, ty jsi debil. Jsme chtěli natočit tvoje reakce na Alberta. Hovno, ty děláš kozy. No, Teď dělám vody, jen. Ukaž. Detonoval jsem tam. Dělal jsem půlku, tam nevyšel písek. Takže po něj budu dělat vlastně. No tam, dělaný beton. Beton za... Počkej, jak to bylo, Sáň? Sáňky bara vytěcat. Ty jsou dobrý, vole. Ty děláš fakt kozy. Ty už mudlaný. Já ne, to je dobrý. Nechvál, on je úplně retard, vole. Tak za to se něco platí, ne? Dneska ráno, ne? Ale bude dělat opravky za 6 kg. To bylo ráno. Berbec. Jedem na jízdy, v pohodě, budu mít řidičák, vole. Taky jako, A co z to jsou toho? jako poslední jízdy. Ne, ale prostě, že to byla nějaká fatální chyba, takže to vykopli. 90 na červenou. No. Jako, Jak se to natáčí, Pepo? Nenatáčí, že nemáme místo, vole. To je pedrsný, ale prostě to vidíš to. Máš tam bys tak foťák, vole. To je jedno. A huchu, je fakt debil. tak co jak bys život teďka? Tu Paříž. Včera jsem hrál Heroesa. No. Jsem hrál kampaň, tak jsem dneska hrál celou. Jako baví tě to? Ale co budu mít, tak to na bitva o Středozemí. Jo, to máme. To máš? To je blbost. Jo, a máš nějaký filmy? Ty máš DVDčko, že? A máš DVD palečku? To je na celém DVDčku nebo? No. Ne, skoro na 7. To je tak na 7 CDček, že? Na 6. Na 6? Tak nevím, jestli máš... Huchu, co máš za filmy teďka? Teď mě nebaví žádný. Novýho. A ne, tak aspoň starý, já už nemám žádný. No, to je dobrý, tak pan prstenů. To jsem viděl. A Není mám jako to star- jedna ruka netleska. Ale to má půjčený Jura. To je dobrý. A nějaký starší? Starší... To nevím. Jich tam mám dost, ale... Texaský masakr. To To je jsem viděl. pohádka, to mě nebaví. I když je drsný, že jak v tom autě. To nahrává. Jo, jak ta ženská se tam odtreskne. Ono to stačí do držky. A jo, vlastně do držky. No, lepší jak To je pedrsný. No nic, já jdu. Já nemám čas. Počkej. Tak co? Co makáš? Nic. Teď odpočívám. Pak půjdu na kompu. No. Ježou se 4. 4 ty máš? Půjčený, já jsem to Ukaž. nepůjčený a... Hej, ukáž, Luka. Co máš rozehrané? Já jsem teď hrál kampaň. Co mám? Diablo 3. Nic ještě není. Je? Se právě dělá 4 teďka. Trojka ještě není. Teďka jsem byl Trojka, na jo? veletrhách. Diablo 3. Trojka už si Jsem byl dávno. na veletrhách v Olomouci a tam jsem si to koupil za 5 kg. Hovno. To už je, teď dvojka, ta už byla, vole, od pradávna. Taky za tady. 4 roky. A ne, už trojka, vole. To je drsný, grafika jak prase, Co vole. tam je? Prostě, Nemáš doma dračí oko? no. Mám dračí polibek. Co? Mám film Dračí polibek. Abych je dračí oko. Hro. Může být taky dobrý. To je dobré, jak se můžeš zblížit. Já si taky budu planovej. Hej, to je drsný, no. Ty, úplně oko, ne, ti vidím.
Já jdu. Teď tě vidím, Počkej. vole. No čas, já ještě mám se chytat věci. Počkej, a to? Je sobota. Já vím, já musím si ještě... Co je? Tata zase nerví. Ne, není doma. Není On je v doma. práci. To nemusíš makat. Však já jsem dělal voliér, právě jsem to využil. A jo. Co to Andula? Dobrý. Jo? Já nevím, co jí bylo. Uchu, To má líto. vy jste taky Jo? nejlepší. A už Tak. nebyli, jo? Mm. Vy jste taky Říkal nejlepší, bych, to. když Havelka nepíše, tak ta už určitě chcípla, ne? Santi To je. dřevěný. Já jsem se vyšel daleka ne, když Havelka nepíše, tak už ta Andula určitě chcípla. Santi dřevěný. Jak tu. Santi borovitě, dřevěný. Jak? Santi borovitě. Jo, Počkej. chceš to? No, To i zaráče to vypadá, Doma. musíš mě donést CDčko. tak mě to Mám půjč. ještě za ty Já to mám v komplu. Luke. Já to mám na CDčku. Tak když dojdem, tak mi to nevypálíš? Teď asi ne. Proč? že nemám Já pak co. jedu na Inter. Luke, Však dneska ti to klidně vypadá, ne teď. Já jdu dneska večer, ale už my máme vtip. zítra oslavu. Luke, Jo. s Kolik tím, jedeš? O 6. O 6. počkej, Tak do těch 6 bych to zvládl, ne teď nemám čas. ten vtip s tím,